Vážení a milí posluchači, vítám vás u takového zvláštního neobvyklého vysílání Studia Berlín Svobodného rádia. V dnešním vysílání se budeme společně s Jirkou Froňkem věnovat dění, které nás momentálně obklopuje. Děje se toho skutečně velmi mnoho a já, protože jsem vás právě kvůli určitým technickým problémům připravil poslední pátky o živou interakci, tedy o možnost volat nebo psát nám do studia, tak i když máme dneska hodinové vysílání, telefon je pro vás zapnutý, připojený a můžete klidně posílat své dotazy a do toho studia nám volat. Ještě jednou vám přeji krásný dobrý večer zde ze studia Berlín Svobodného rádia a po Skypeu vítám opět i Jirku Froňka. Jirko, ahoj, ahoj. Ahoj, slyšíme se. A já tě slyším dobře, doufám, že slyšíš i ty mě výborně. Yes. Tak, prima. Začneme asi událostmi, které se udály teďkon v posledních dnech, protože nejen v České republice, ale v podstatě v celé Evropě, nebo můžeme říct v celém globálním světě, se demonstruje. A demonstruje se za zachování ústavně daných základních práv a svobod, kterou nám vlastně vlády chtějí, nebo které nám chtějí vlády sebrat, omezit a úplně v podstatě, řekněme, i zlikvidovat. V Německu jsou demonstrace velice četné. Já jsem dneska četl mainstream a jenom v pondělí, tedy včera, bylo v Německu oficiálně napočítáno těch takzvaných 600 procházek, takových těch shromáždění, kde se lidé prostě sejdou a s transparenty nebo i bez transparentů prostě jenom tak jdou protestovat v naprosté většině v klidu formou tedy těchto procházek. Děje se to po celém Německu. Účastníků těchto demonstrací neustále přibývá, jak přiznal i mainstream, tak do těchto většinu tvoří právě naočkovaní lidé, a to z toho důvodu, že si uvědomili, že byli vládou podvedeni, protože žádná, jak se říká tomu v Česku, tečka se nekoná. A podle plánů vládních se ani nikde jen tak lehce konat nemá. Tady v Německu Karl Lauterbach, já ho označuji za německého flégra, protože on v podstatě, než vznikla tato nová tříkoaliční vláda německá, tak byl tím zdravotnickým expertem politické strany německé sociálních demokratů, hrůzu a paniku. V tom samozřejmě zdárně pokračuje. Dnes jsem četl na Die Welt další článek, kde tedy ve minulou středu probíhalo první jednání, první diskuze týkající se zavedení celoplošného povinného očkování v Německu. No a tam Lauterbach opět nešetřil právě hororovými scénáři a odůvodňoval zavedení povinného očkování v Německu tím, že určitě přijde další zhoubná mutace koronaviru, která se bude šířit stejně rychle jako Omikron, ale bude tak vražedná, jako byla Delta. Takže ten tlak na zavedení povinného očkování, a pozor, to není jenom jednorázovka, protože to povinné očkování má fungovat vlastně na bázi nikoliv očkování, které nám
které se dává jednou například za 10 let nebo za hodně dlouhou dobu, ale má fungovat jako taková profylaxe, kdy Lauterbach požaduje, aby se přeočkovávalo každé 3 měsíce, takže každé 3 měsíce, aby měli lidé platný covidový průkaz a mohli využívat ústavně daných základních práv a svobod, tak si budou muset nechat 4x do roka minimálně píchnout vakcínu, tedy jak říkají ti protagonisté těchto vakcín proti koronaviru. Jedním z takových nástrojů, jak toho dosáhnout, a já jsem o tom samozřejmě mluvil velmi krátce na nedělní demonstraci v Praze, tak jedním nástrojem k zavedení tohoto povinného očkování je v Německu i takzvaný Infektionsschutzgesetz, tedy zákon o ochraně před infekcemi, což je vlastně pandemický zákon. No a tento pandemický zákon, nebo to české znění toho pandemického zákona, má velmi mnoho nebo stejných bodů jako německý Infektionsschutzgesetz. A proto je samozřejmě ta česká podoba velice nebezpečná, možná ještě nebezpečnější, protože ta německá alespoň obsahuje dobu platnosti, kdy má skončit a potom tedy parlament německý může hlasovat o tom, že bude platnost prodloužena, kdežto ten český toto nemá, ale o tom se spíše budu bavit zítra ve společném vysílání studia Berlín se studiem Beta, nicméně možná k tomu něco i řekne Jirka Froněk. Jirko, ještě jednou tě zdravím a prosím tě, já jsem začal naše téma o demonstracích a samozřejmě lidé, kteří tyto veřejné protestní akce nějakým způsobem sledují, tak nejviditelnější je zjevně Praha. Jenomže, protože já jsem na té demonstraci nedělní také, za mnou chodili lidé a říkali, no je to jenom v Praze a není to nikde jinde a já říkám, ale to není pravda. Ono se to děje, oni ty lidé chodí protestovat na velmi mnoha místech v České republice. A ty by si nám na úvod mohl říct, co se děje na severu Čech. Takže ti předávám slovo. No, spíš na západu, nicméně máš pravdu. Ty demonstrace se dějí v podstatě. Já jsem třeba byl na demonstraci, kde jsem teda i hovořil, tak v Karlových Varech, v Ostrově nad Ohří, teď jsem byl v Mariánských Lázních a 5. v sobotu bude zase větší demonstrace, tak bude v Sokolově, v neděli pak bude Žatec a mezi tím právě jsou demonstrace v Praze, jo. Byla demonstrace třeba i v Chebu, takže jako těch demonstrací je spoustu. Jako klíčový subjekt asi, který tak nějak v tomhle pořádání těch demonstrací figuruje, tak je Chcípl pes, jo. Ale je potřeba upozornit, že na tom se nepodílí jenom Chcípl pes. Jo? Jako spoluorganizátoři, tak jsou i z jiných stran a uskupení, jo, spolků a nebo i samotných dobrovolníků. Je tam prostě spousta subjektů a nemohl bych jako úplně teď všechny vyjmenovat. Jo? Jsou tam prostě lékaři, učitelé, právníci, třeba Norbert Naxera taky párkrát jako hovořil, třeba konkrétně v Karlových Varech byl, jo, měli jsme teď anesteziologa, internistu z Plzeňské fakultní nemocnice, tak ten byl v Mariánských Lázních, tam hovořil a tak dále, jako opravdu ty demonstrace se dějou a dít se budou, protože i když dnešek bych srovnával trošku jako s vítězným únorem, ale my musíme být bdělí, protože ať se zdá, že máme už téměř jako vyhráno, tak nevěřím tomu, že oni prostě opustí ty jejich psychopatické myšlenky a teze, jak nás o ty svobody připravit. Jo? A jediná varianta prostě toho boje, tak je opravdu ta volební, protože
jiná prostě varianta tady není. Jo? Pokud by teda nedošlo k převratu, ke kterému samozřejmě asi jako nedojde, protože jako proč taky a jakým způsobem a kdo by takový převrat dělal, jo? To je maximálně tak na strašení politiků, jo? Co používají takovýhle argument, že prostě lidé se pokouší o převrat, že dělají nějaký šibenice, že je chtějí pobít, jo, teď všichni prostě začali panikařit, myslím, že i ten z KDU, ten lidovec Bartůněk, myslím, se jmenuje, tak ten vlastně před lety se zasazoval o to, aby byly demonstrace zakazovaný, aby prostě byli perzekuovaní lidi, kteří chtějí prostě dělat nějaký demonstrace a stavět za směje a bere to jako formu protestu, jo, ale tady ty lidi najednou se tváří, že jsou k smrti vyděšený, jo, a volají potom, aby nás omezili na právech a to hlavně na právech shromažďovacích, jo, aby prostě se ty protesty nekonaly a oni, aby si v tichosti dělali, co chtěli. Jo. Dneska jsem třeba sledoval, nebo sleduju furt stále ten záznam z poslanecké sněmovny a já musím teda tady velice vyzdvihnout SPD, jo. Ačkoliv třeba v některých otázkách názorově jsem jinde, nebo figuruju v jiných subjektech politických, tak já je musím opravdu pochválit. Oni ne, že obstruujou, jak zase opozice tvrdí, oni neobstruujou, oni diskutujou o té novely, té pandy, která je prostě, lidi samozřejmě pochopí, o co v tomhle zákoně jde, jo, jde opravdu jenom o represi na lidi. Ale zase na druhou stranu, dneska vzlítla první taková ta jarní vlaštovka, kdy minulý týden třeba dánská premiérka Mette Frederiksen tak oznámila, že se země vrátí k životu, tak jak jej znali před koronou. A Prosím je tě, potřeba si říct. já ti do toho jenom, Jirko, skočím, se ti Ano. omlouvám, ale dneska na Pohodě. Die Welt obrovský článek, ne, pardon, na Bildu, obrovský článek s obrovským titulkem Dánsko slaví Freedom Day, vrací se do úplného normálu. Přesně tak. Je to historicky v podstatě je to první země Evropské unie, protože Anglii nelze teda počítat k Evropské unii, ale historicky Dánsko je vlastně první zemí v Evropské unii, která ode dneška, od dnešního dne, ruší veškerá ta proticovidová opatření, krom teda nějakých drobných úprav, co se týká cestování. Jo, No, ale a hlavně zrušili to, co trápí asi většinu lidí. Neřeknu, že nejvíc, ale trápí je to dlouhodobě. A to jsou ty roušky, protože už ani Přesně ve tak. veřejných vnitřních prostorách nebude tato povinnost nosit tyto náhubky v podstatě zavedena, bude zrušena. Takže. Jo. My jsme právě na přelomu roku se nějak o tom bavili a já jsem hovořil o zprávě, myslím, kterou vydával Guardian, kde tam byl rozhovor s ministrem zdravotnictví v Jihoafrické republice a ten říkal, že asi nechci kecat, ale že se hospitalizace snížila k Omikronu o 98% v populaci. Jo. To znamená, že vlastně oni před začátkem nového roku oznámili v Jihoafrické republice, že v podstatě ten virus jako nic moc nedělá, že se jako asi nic neděje. A teď teprve téměř po 2 měsících zase jakýhosi čekání, jo, kdy prostě ty odborníci, jako ten Mengele, Kubek a podobný prostě, jo, tak zase věští tady, jak Omikron bude všechny zabíjet, jo, přitom tam v reálu ho měli a v reálu hovořili o tom, jaký ty čísla doopravdy jsou, jo. A v Dánsku teda objevili taky Ameriku v uvozovkách tím, že prostě řekli, že Omikron není závažným onemocněním, jo, a proto je rozumné zrušit ta omezení, které měli, jo, a
To je právě ten krok, který by měla vzít Evropská unie jako celek. Všechny státy, a nejenom teda Evropská unie, ale celý svět, by měl prostě už nějakým způsobem začít tyhle ty opatření rušit, protože je zřejmý, a bavili jsme se o tom v několika pořadech zpětně, že s každou tou mutací ten virus prostě oslabuje. A já teda nevěřím tomu, že by vznikla nějaká zase super speciál kupkovská nebo flégrovská verze, jo, aby prostě tady byly mrazáky na ulici, jo, nebo mrazáky do každé rodiny, nebo jak on to, jo, věštil, jo, tak To takhle. zaznělo i na té právě to zaznělo i na té demonstraci. Samozřejmě i dokonce německý mainstream, myslím, že Merkur.de, což je taky docela takový velký solidní mainstreamový deník, tak psal o tom, že například ty vakcíny, které se teď používají od Pfizeru a od Moderny a od všech těchto z těch výrobců, tak oni proti Omikronu nemají vůbec, ale vůbec žádný účinek. Což je samozřejmě, proto je samozřejmě absurdní zavádění povinnosti toho očkování, když to očkování je v podstatě dneska už úplně k ničemu a hlavně tam stálo, to bylo vyjádření lékařů, tedy odborníků, ale opravdu těch mainstreamových odborníků, řekněme-li, tak tam stálo, že to očkování už nebude fungovat stejně na žádný ty jiný další varianty, protože bylo vyvinutý právě na tu deltu a jako ta už je dávno pryč. Takže tady už zavádění něčeho povinného nebo ty restrikce nebo vůbec ten celkový útok na ústavně daný základní práva a svobody nemá s nějakou pandemií, virem nebo zdravotní ochranou obyvatel vůbec, ale vůbec nic společného. Konec konců toto i potvrdili pro Focus Online právě minulý týden taktéž odborníci virologové němečtí, kteří jsou celé 2 roky zváni do televizí v podstatě a ta média z nich udělala tak, jak se říká, modly. Jo, tak i oni už se ohradili oproti tomu, co jsem právě taktéž říkal na té demonstraci, tomu snížení statusu uzdraveného ze 6 na 3 měsíce. Z rozhodnutí teda Robert Koch institutu, což je orgán, který je podřazený německému ministerstvu zdravotnictví. A tam jasně zaznělo, ochrana, kterou poskytuje prodělání nemoci, je mnohonásobně krát vyšší a lepší snižovat tuhletu úroveň nebo tuhletu dobu po tom uzdravení platnost těch certifikátů, těch COVID pasů. Jo? Takže zase opět je to jenom politická zlovůle donutit lidi nechat si píchat 4x do roka tyhlety vakcíny. Tady se projevuje jasně, že prostě se jedná jenom čistě o biznis, jo. Tady nejde absolutně o žádnou ochranu zdraví, protože ty, nechci říkat vakcíny, prostě, protože to nejsou vakcíny, není to očkování, prostě je to nějaký nesmysl, tak je to prostě placebo efekt, jo, který absolutně nefunguje, jo. Řekl to v podstatě úplně stejně, jo, a je to i tak, jo. Takže s každou novou variantou prostě ta jejich látka tak prostě nepůsobí a ani nemůže, protože je úplně na něco jiného. Asi úplně stejný příklad jako do benzínového auta lejt vodu a čekat, že prostě s tím budu jezdit, jo. To je An, prostě nesmysl. ano, je to velice pěkné přirovnání. Já jenom zopakuju pro naše posluchače telefonní číslo do studia. 605 760 791, vážení posluchači, můžete i volat, můžete psát, posílat SMSky. Máme na to ještě zhruba 40 minut, takže budeme rádi, když se s námi spojíte a řeknete nám také, co si o tom myslíte vy. Tak, Jirko, můžeš pokračovat? Jo,
Tak, já bych se vrátil teda k tomu návrhu zákona, který nějakým způsobem chtějí nám protlačit. Jo, tak nějak ho nazývám familiárně pandou, protože je to takový jakoby hezký, i když je to jako ve skutečnosti odporný. Prokousával jsem se 2 dny tím návrhem toho zákona, přečetl jsem si i připomínkový řízení. A co musím jako vyzvednout úplně nejvíc a z čeho jsem v podstatě jako úplně zhnusenej, tak krom Zlínského, kraje Vysočina, Moravskoslezského, tak žádný z krajů nedal jedinou připomínku k tomu zákonu, i když je evidentně amatérsky sepsaný, Bůh ví, jestli právníkem, protože tam prostě jsou tam i nesrovnalosti v písmenkách, jo, v odstavcích, gramaticky je to Oni napsané to, špatně. oni, když to obšlehávali z toho německého Infektionsschutzgesetz, tak to dělali asi v takové rychlosti, že jim to tam při tom překladu možná lítalo, víš, takže opravdu, ono to není úplně stejný, ale je to opravdu velice podobný a v zásadě je ten obsah napasovaný tak, aby fungoval stejně jak v tom Německu, jo, takže oni se s tím asi opravdu moc moc nepárali, jak se říká. Promiň, že jsem ti do toho skočil. Ne, v pohodě. To je zajímavá připomínka, to mě docela rozesmálo, takže když teda nebudu vědět jako právník, teda co komu napsat, tak se podívám do Německa, tam něco si stáhnu, hodím to do Google překladače a pošlu to jako ke schválení do poslanecké sněmovny. Jo. Tak jestli takhle to funguje, tak se nemůžeme divit, v jakém Asi tak prostě nějak, stavu no. je náš stát. Jo. Jo, říkal jsi něco? Jo. Ne, v pohodě, Ne, pokračuj, jo, pokračuj. jo, promiň. Jo, takže to je naprosto šílený. Pokud takhle funguje naše zákonodárství, no tak počeš pán Bůh, jo. Zase na druhou stranu je potřeba si říct, že je opravdu nutný o těch zákonech diskutovat, tak jak my jsme v našich podmínkách nebo v Čechách zvyklí, jo. Je to prostě naprosto tragický a pak prochází právě i takovýhle nesmysly vůbec jako do čtení do poslanecké sněmovny, jo. Tenhle ten návrh zákona je opravdu úplně scestnej, protože nebudu to nějak dlouho rozpitvávat, jo, ale v tomhle zákoně tak třeba je tam zmocněný ministerstvo zdravotnictví v podstatě s krajskýma hygienickýma stanicema, pak je tam označený ministerstvo vnitra a ministerstvo obrany. Takže máme tady nějaký 3 subjekty, které by měly ten zákon provádět nebo nějakým způsobem vydávat k tomu jednotlivý opatření. Jo, akorát, že problém je ten, co když třeba ministerstvo zdravotnictví něco vydá a vydá zároveň něco ministerstvo vnitra a zároveň ministerstvo obrany, tak tady budou prostě nějak v souběhu 3 opatření a ty adresáti, pokud to bude jako občan, jakože každý občan, tak teď baboráť, který z těch opatření jako budu poslouchat, jo? Jestli to od ministerstva zdravotnictví, nebo od obrany, jo? Nebo od ministerstva vnitra a tak dále. Jo? Prostě je to fakt nesourodá práce, úplně nesmysl a není to absolutně postavený na naší veřejnou správu a na dělbu moci. Jo? Samozřejmě tato novela je absolutně v rozporu s listinou. To je bez debat, jo. No, ona jde A proti ní, že jo? Ona v podstatě jí na čas, který v ní ani není uveden v tom zákoně, zcela ruší. No, jako je to celkově to prostě protiústavní, protože ty mechanismy našeho fungování státu jsou úplně jiné, jo, než v tom zákoně, jo. Pak tam byl nesmysl v tom, že v podstatě by měla fungovat tato novela neomezeně. Jo, že už prostě nemá nějaký jakoby konec, jo, a že prostě takhle už jako na věky No a to je, budeme a to je právě pod. ten rozdíl mezi tou českou verzí a tou německou, protože ty Němci aspoň
protože oni nejsou blbí, že jo, ti, co jim to připravují, těm zákonodárcům. Takže oni tam mají napsáno, že platnost toho Infektionsschutzgesetz, teda jak se to tady v Německu jmenuje, tak je do 22. března. Takže vlastně ten pandemický německý zákon tady 22. března končí a mělo by se najet do takzvaného normálu. Nicméně je tam k tomu samozřejmě další bod, který říká, že je možné ho přes Bundestag a Bundesrat, což je teda parlament a rada, ho prodloužit opět. Ale musela by proto zvednout ruku většina tedy poslanců a většina těch, co sedí v té spolkové radě. Takže oni tam mají na to taktéž tuto pojistku. Ať tak, nebo tak, v obou případech v podstatě je to, dá se říci, i totožné, protože oni si ten pandemický zákon mohou vyvolat v podstatě úplně, kdy chtějí. Jo, podle potřeby. A to je velice nebezpečné. To je prostě, to je prostě naprosto nepřijatelný. Naprosto nepřijatelný. No tak on by to nebyl jakoby výplod, čestiž experti věcně tenhle zákon nestáhli pouze na COVID-19. Jo. Takže oni tomu říkají teda protiepidemický zákon, ale on není protiepidemický. Ano, ano. Ale on je věcně jenom vymezený prostě na COVID-19. Ale ten německý taky, to obsali, ten německý taky, jenom na COVID-19. No, takže jako kdyby prostě žádná jiná pandemie nebo jo, něco nastat nikdy už nemohlo, tak tenhle se bude stahovat jenom na COVID-19. A vzhledem tomu, že COVID-19 nikdy nezmizí a bude v různých variantách, jo, prostě pak to bude jako rýma nebo jedno kejchnutí nebo cokoliv jiného, tak v podstatě oni to chtějí jako nastavit věčně, tenhle ten zákon, že jo. Jo. A no tak tuším, že Španělsko, není to tak dlouho, měli řekl, že po Omikronu už budou přistupovat ke koronaviru, nebo teda ke COVID-19, stejně jako k chřipce. Takže aspoň tam je teda nějaký posun. A mezi tím, ale to je zase taková ta paralela docela dost silně pro unijní země Španělsko, řekněme hodně silně pro unijní Španělsko, na jednu stranu teda se bude chovat ke COVID-19 jako chřipce a na druhou stranu my tady, teda v závoji Německa, budeme schvalovat pandemický zákony naši politici a jejich vyvolení experti tu budou neustále šířit hrůzu a paniku, jo. Jinak, promiň, já chvilku budu zase mluvit, protože já jsem byl teďkon narychlo, v podstatě se dá říct na otočku v Čechách, tak já jsem si všiml toho obrovského rozdílu mezi Českou republikou a mezi Německem, i když tedy v České republice jsou v platnosti ta nařízení, omezení a já nevím co, povinnost nosit ty roušky a podobně, tak můžu říct, že teda je to mnohem, mnohem uvolněnější a když to řeknu úplně nekorektně, tak mnohem, mnohem víc lidí, řekl bych, že už většina na tyhle ty nařízení a nesmysly dlabou, kdežto naopak v tom Německu tady opravdu jako ten, kdo se proti těm nařízením nějakým způsobem jenom minimálně vymezí, tak ta společnost by ho ušlapala, ukopala, prostě úplně zlikvidovala. Jo. Ty Němci jsou úplně, ale úplně tím jako posedlí až. Jo, to je neuvěřitelný. A jako ne všichni, samozřejmě ten odpor je tady taky velký, ale spíš ta intenzita, jo, toho rozdělení té společnosti, to je prostě šílený. A já jenom, Jirko, to se ti bude líbit, ať nejsme jenom taky hororový, jo,
Tak včera v Berlíně proběhla taky procházka, bylo na ní několik, na Alexanderplatzu bylo na ní několik tisíc lidí, tedy proti těm koronavirovým nařízením. No ale samozřejmě v rámci těch protiakcí, tak levicově radikální Antifa, mimochodem, ze kterou se i fotografuje, mediálně vystavuje a finančně ji podporuje, právě ta skvělá nová německá ministryně vnitra Faeserová, jo, která chce tady po celé Evropě nechat zrušit Telegram, protože se jí nelíbí, že je to jako jediná služba, přes kterou si lidé vyměňují informace, která není pod vlivem politickým, není politicky Telegram není politicky kontrolovatelný a kontrolovaný. Na rozdíl od Facebooku, Twitteru a těchto těch zkorumpovaných sociálních sítí, tak tato Faeserová se tedy s tou Antifou jako fotí, že jo, SPD, německé sociální demokrati, prosím pěkně, tu Antifu i finančně podporují, to také není žádným tajemstvím, tak včera se tady právě na Alexanderplatzu pár takovýchto jedinců sešlo, a oni tam vyřvávali takový heslo, který se mi opravdu strašně líbilo a hrozně mě rozesmálo. Oni tam vyřvávali Wir sind hier, wir sind da, durch geimpfte Antifa, což znamená, my jsme tam, proočkovaná Antifa. A já, když jsem to slyšel, tak já jsem opravdu z toho vybouchnul jako smíchy, jo, prostě oni jsou úplně tím, no, úplně posedlí. Tady vidět tu úroveň levice, no. No, ale pozor, tady musím zase na druhou stranu říct, že například v sobotu bude v Berlíně taky velká demonstrace, a já na ní rozhodně půjdu. A tam mezi těmi uskupeními, iniciativami a spolky, kteří se do té demonstrace zapojili, tak je tam i jedna levicová, je tam i jeden levicový spolek, jo. Jsou tam i pravicový, jsou tam i levicový, když se to tak zjednodušeně řekne, ale jako samozřejmě drtivá většina jsou prostě spolky nespokojených normálních lidí, jo. Tam to nelze takhle už dneska jako popisovat. Jasně. Jo, ale No, je já jsem to vidět. jako blbě řekl, jako samozřejmě se jedná o extrémní levici, No jako tak. neomarxistického pojetí, No jo, tak takže samozřejmě, jo, ale. bavíme se tady o Antifě v uvozovkách a v závorce jako Piráti a spol, že jo, zelený a podobný jako blázni, jo, to... Ale je vidět, že opravdu už toho odporu se účastní v podstatě skupiny lidí ze všech proudů různých politických a dalších, takže tohleto to je fajn. No, já jsem dneska zachytil právě, jak je zase jedna větší demonstrace v Praze, právě kvůli tomuhle, kvůli této novele toho zákona, té pandy, tak, že tam došlo k napadení novináře, jo. A já jsem to jako rozklik, ne, a úplně jsem byl zvědavý, jako co se tam tak hroznýho stalo, proč by někdo napadal novináře, jo. A pak jsem zjistil, že to je jakýsi novinář, co si nechá říkat ze vlák s dvojitým V. Je, ze A vláka známe. Dik, no, ten je a taky hned od jsem té si na něj Antify. vzpomněl, že to je takový jako provokatér, který chodí na akce a různě napadá tam lidi, nadává jim a různě se ukazuje, tak aby právě vytvořil nějakou konfrontaci, jo. A bylo tam nenápadně teda napsáno, že tam chodil mezi nima v respirátoru a nějakým způsobem je jako asi dráždil, Bůh ví, co jim říkal, jo. Tak nevím teda, jo, jestli zase to není nějaká uměle vytvořená, jo, akce, jo, prostě skandál, který by měl jako skandalizovat tu demonstraci, jo, prostě, nebo stigmatizovat něčím zlým, že se tam přišli, tom všichni ví, jo, a není to úplně tajemství, že prostě tenhle ten člověk pracuje pro Antifu a fotí jim fotky v podstatě, jo. Takže jo, k tomu není Jo. asi moc co jako dodat, jo, že takový člověk tam prostě je čistě z účelu, že jo. Tak známe.
známe. Vážení a milí posluchači, telefonní číslo do studia 605 760 791. Můžete se taky k nám samozřejmě připojit přes mobilní telefon pomocí SMSek nebo nám do studia zavolat. Tak, Jirko, já myslím, že tam ale máš ještě další nějaký zprávy k tomu, tak já ti dám ještě prostor. Já jsem nedokončil ten zákon, vrátím se k tomu. Tam je problém v tom, že významně rozšiřuje kompetence orgánů ochrany veřejného zdraví a dává jim pravomoc vydávat mimořádná opatření, kterými budou omezovat jednotlivé oblasti našeho lidského každodenního života. Zákon ale neřeší provádění kontroly vyhlášeného pandemického stavu a navazujících přijatých opatření. To znamená, že ten zákon, nebo tomu zákonu je v podstatě úplně jedno, který z těch orgánů ochrany veřejného zdraví vydává ty opatření a na jak dlouho a v jakém smyslu a na koho platí a tak dále. Protože jo, to je další znak toho, že je to prostě nekonečný problém. Jo, tenhle ten zákon prostě jakmile deleguje tu pravomoc na ty jednotlivá ministerstva, tady se bavíme o orgánech ochrany veřejného zdraví, tak prostě oni dostanou volnou ruku a můžou si dělat, co chtějí. Jo? Třeba zákon nespecifikuje vykonavatele a nositele, jo? Protože někdo musí nosit ty práva a deleguje jakoby výkon na někoho jiného, jo, při provádění toho zákona. Jednoduše, jo, abych to řekl. A abych to ještě zjednodušil, tak je tam hodně pověřených nositelů a zároveň vykonavatelů bez jasně vymezených pravomocí a to v podstatě odporuje principům veřejné správy, jo, kdy z pravomocí a působnosti se stává takřka neurčitý právní pojem. Jo? Tam jsou strašně moc uvolněný ty otěže. Jo? Naprosto. Mm-hmm. Jo? Chaotická úprava, která tam je, jo, tohodle zákona, tak povede k významný kolizi úřadů i veškerých dalších opatření vydávaných všemi na základě tohoto zákona. To znamená, že všichni vydávají všechno a pro všechny. I když to zní trošku šíleně, tak když si to člověk představí, jo, jako zhmotní v hlavě, tak vlastně zjistí, že to je úplný nesmysl, jo, a musí být proti tomuhle zákonu. Celkový počet tak mimořádných opatření se zvýší a celý právní rámec se stane ještě víc nepřehledným. Vyšší počet mimořádných opatření znamená také vyšší riziko soudních sporů. Tenhle zákon absolutně nevzal v potaz třeba rozhodnutí Nejvyššího správního soudu. Absolutně tam není žádná odpovědnost žádných těch orgánů ochrany veřejného zdraví. Jo, jestli něco udělají špatně, nejsou z toho absolutně zodpovědní. Takže oni si vydají nějaké opatření, nedej bože, dobře, vznikne škoda na majetku, nedej bože, že by nikoho zavraždili tím nějakým svým opatřením, tak, nebo zabili, tak oni nenesou absolutně žádnou odpovědnost, jo. Prostě, jo, zase se to deleguje nějakým způsobem na stát a lidé pak budou muset zase roky a roky se soudit, jo, jestli vůbec něco vysoudí, jo, kdo jim bude platit náklady na advokáty, na to řízení jako celek, jo, kdo jim pak cokoliv vrátí, jo, to je prostě ten zákon je opravdu nesmysl. Já vím, že to opakuju dokola, ale já jsem čím dál tím víc udivenější, jo, když jsem prostě ho projížděl, co tam všechno jako je, jo. A celkově tenhle ten zákon, tak absolutně odejme ten základ, což je předvídatelnost práva. U lidí to vyvolá jistě pokles důvěry v právo, instituce a celkově jakoby státní správu, jo. A státní správa si totiž vyžaduje určitý respektování principů. Jo. Jsou tam třeba principy vertikální hierarchie, nadřízenost, podřízenost, spojení s omezením autonomie rozhodování a mnoho dalších.
A tohle to vůbec tenhle ten zákon neřeší, jo? Jako kdyby byl sám o sobě jako úplně bokem, jo? Mimo legislativu, kterou máme. Třeba příklad, že jo, pokud to jedno ministerstvo nařídí testování všech na pondělí a úterý, druhý ministerstvo na středu a na čtvrtek, třetí pak na pátek a sobotu a krajská hygienická stanice na neděli, tak by to pak znamenalo, že by lidé se museli třeba testovat každý den. Jo? Až takovýhle paradox by mohl skončit. Jo? Ale tím nekončíme. Na základě zákona dojde k rozšíření oblasti každodenního života, které je možno na základě pandemického zákona omezit. Týká se to zejména příkazu testovat zaměstnance a jiné pracovníky na přítomnost onemocnění COVID-19, zákazu návštěv ve zdravotnických zařízeních a tak dále a tak dále. Jo, při níž se dochází ke kumulaci osob na jednom místě, více osob. Jo? Více osob rovná se dva lidi. Dva lidi. Tak tam už prostě se nařizuje testování. Akorát, že zase protizákonný. Protože minulý týden, četl jsem to teď, tak Nejvyšší správní soud vydal rozsudek, kde je jasně napsáno, že žádná fyzická osoba, která nevykonává veřejnou správu, tak nemá právo v žádném případě po druhé osobě cokoliv vyžadovat. A ten rozsudek se týkal toho, že v Sokolově zrovna konkrétně, tak bylo SVJčko, jo, kde jsou vlastníci bytových jednotek v domě a měli strašný problém, protože nejsou očkovaný, nebyli testovaný a nechtěli je vpustit na schůzi vlastníků, kde měli prostě rozebírat nějaký důležitý věci. No a oni se proti tomu samozřejmě odvolali a soud jim jak jinak tak dal za pravdu. Takže my tady s tím judikátem v podstatě můžeme taky operovat a tam je opravdu jasně řečeno, že nikdo, žádná fyzická osoba taková, jako nemůže být pověřená k tomu, aby vykonávala takovouhle pravomoc, kterou by tenhle ten zákon. Ale bych šel do restaurace a někdo by řekl, helejte se, ukažte mi test, tak mu neukážu vůbec nic. Jo. A on mě nemůže ani vyhodit, protože pokud mě to udělá, dobře, může to udělat, může mě vyhodit, já můžu odejít, nebudu se s ním chtít hádat a tak dále, jo, ale on v podstatě porušil zákon v ten daný moment a jenom na mě, jestli já to budu chtít řešit nebo ne, jo, a tím, že lidé si to nechávají líbit, jo, tak v podstatě na nich někdo se dopouští zločinu v vozovkách, on to není zločin, ale přestupku, ale jo, záleží už čistě pak na nich, jestli to budou řešit nebo ne. Jo? Co je tam dál? Dál tam máme, že je možný, aby v podstatě zakázali i mimoškolní vzdělávání dětí. Jo? To jsou ty různé hudební, taneční klubíky nebo kroužky, diskotéky. Jo, a galerie, zámky dokonce, hrady, jo, veřejné knihovny, planetária, zoologické a botanické zahrady, tak tam jsou všechny tyhle akce zahrnuty v tomto zákoně a znamenalo by to, že děti, které by šly třeba na hrad se podívat, tak by museli být opět zase testovaný. Jo, nechápu absolutně k čemu. A ještě k tomu ten zákon reguluje i provoz. To znamená, že přijde, já nevím, z ministerstva vnitra někdo, jo, někdo a řekne třeba, tak já si myslím, že tady lítá Omikron, takže teď vás tady zavřeme. Týden hrad nebude fungovat. Jo, a prostě a je zavřený. A tím to končí, jo, a obrana je na to velice, velice prostě špatná, jo, strašně zdlouhavá, vůbec by to asi nic nevyřešilo, jo. Novela kromě škol vyjmenovává právě i dětské skupiny,
zařízení péče o děti do 3 let věku, zařízení pro výchovu a mimoškolní vzdělávání, to už jsme si řekli. A není to pouze jenom na interiér, ale i exteriér. Takže pokud by i takovýhle aktivity byly venku, ty děti by třeba běhaly někde na louce, říkali by tomu, já nevím, atletika, tak i tam lze zavádět prostě omezení. Jo? A nejsou definovaný, nejsou limitovaný a prostě jakýkoliv. Jo? Jakýkoliv, na co si kdo vzpomene, tak to může vykonávat. Samozřejmě tam vznikl takový problém s tím, že tam vymysleli novou osobu, na kterou deleguje třeba krajská hygienická stanice nějakou pravomoc. To znamená, že na základě pozitivního testu, jo, třeba přijde k tobě soused, zazvoní, řekne dobrý den, jo, no, slyšel jsem, že máte pozitivní test. Jo, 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 mám. No tak zavolá na krajskou hygienickou stanici, nahlásí tě a tam mu řekne třeba, no tak řekněte pánovi, že na základě tohohle zákona nesmí vycházet doma do skončení třeba karantény. Jo, to je normálně opravdu neskutečný. Jo, nedá se to moc jako úplně takhle v rychlosti všechno vycitovat. A třeba novinkou je tam i to, že správní orgán rozhoduje pomocí nějaké textové zprávy. Jo, takže krajská hygienická stanice už nemusí psát žádný rozhodnutí a normálně nařídí přes telefon prostě karanténu. A nebo stačí přes SMS-ku, nebo jakýkoliv jiný opatření. No jo, jo, tohle už ale, tam není řešený. Ale já když ti pošlu SMS-ku, že seš v karanténě a ty nebudeš vědět, že ta SMS-ka je ode mě. A budeš no, v karanténě. Kdo potom za to ponese odpovědnost? No právě, že za tohle nenese odpovědnost vůbec nikdo. To je ten problém. No. Jo, za to neseš, jako právně, za to neseš odpovědnost ty, jakože si děláš srandu, jo. Ale jak já přece nebudu běhat po policii a řešit, že mi někdo poslal SMS-ku, že mám být v karanténě, že ji mám dodržovat a že kvůli tomu mě vyhodili z práce. Jo, protože v práci to samozřejmě nikoho zajímat nebudou, ne? Si řeknou, jo, prostě ty si uděláš někde test, jo, prakticky si to vezmeme, uděláš si test, samozřejmě ty testy jsou půl na půl, jo, to znamená zdravýho označí jako nemocnýho a nemocnýho ozdraví označí za zdravýho. Jo, všechno je to naopak, ty testy prostě nefungujou, jejich spolehlivost je opravdu někde na úrovni 50%, jo? Což na, řekněme, lékařskou indikaci je hodně málo. Jo, že by ti někdo řekl, víš co, jo, třeba máte rakovinu, ale asi jenom na 50%, my nevíme, jestli máte, jo, prostě to přijde jako vtipný, ale ono nejhorší, že to je úplně šílený. A prostě takhle, takovýmhle způsobem. A pak ti přijde SMS-ka, jo, z nějakého teda čísla, jo, a tam bude napsáno, no, tak na základě pozitivního testu vám je nařízená karanténa a budete teď, já nevím, 5 dní doma, že jo. Jo. takže takhle to má jako fungovat v podstatě jako bezbřehej nesmysl, jo. No, že ty nesmysly jsou, tak já můžu posluchačům prozradit, že jim tady ten Němcům, ten Infektionsschutzgesetz teda taky pěkně skomírá, protože například tady bylo na základě teda i tohodle z toho zákona uzákoněno povinné očkování pro pracovníky ve zdravotnictví. A to má vstoupit v platnost tuším 19. března, tedy 3 dny před ukončením tohoto platnosti, tohoto Infektionsschutzgesetz. Tak teďkon se projevilo, a já to budu mít i zítra ve zprávách, že i nemohou tedy prozatím zůstat ve své práci a nebudou vyhazováni. No, tak důvody jsou za prvé právě administrativní, něco podobného, o čem mluvíš ty, Jirko, a další důvody jsou takový, že kdyby jim těch 10 a možná i více procent pracovníků odpadlo, tak by to s tím zdravotnictvím tady pěkně zatřáslo. Takže
Takže to jenom pro takovou zajímavost, že jsem si na to teď zrovna vzpomněl, když o tom mluvíš. No a ono vlastně k té nařízení karanténě, jo, doteďka to probíhá podle správního řádu, to znamená jako písemně, je tam prostě výrok, odůvodnění, poučení, můžeš se prostě odvolat, jo, a při tom, když ti to oznámí teda telefonicky, tak v podstatě je to nezákonný postup, protože správně by si měl prostě dostat nějaký rozhodnutí. A tím, že to bude na bázi tady té textové zprávy nebo něčeho, tak je to prostě zásah. Jo? Není to rozhodnutí, ale je to prostě nějaký zásah, úkon. A tam je strašně velice složitý přezkum. Jo? A přetížilo by to samozřejmě soudy, pokud by tisíce lidí měli podávat jakoby žalobu proti zásahu, tak to si nemyslím, že by úplně jako se soudama dopadlo. Jo. No, absolutně to by to přehltilo. Jo. Je to prostě fakt je to nesmysl. Pak je tam teda další novinka a to je, myslím, že ta samovazba. Jo, že v případě... Samovazba? No, já tomu říkám samovazba, jo. Je to novinka, je to nařízení samovazby, jo. Ta UEFA podstoupila test na stanovení přítomnosti antigenu viru SARS-CoV blablabla s pozitivním výsledkem, to znamená odplivneš si, ten test z Číny ti ukáže dvě čárky, takže jsi pozitivní, tak se musíš zdržovat odděleně od ostatních fyzických osob po dobu, než bude prokázáno, že tyto fyzické osoby, jako ty, nejsou nakaženy tímto virem. Tudíž je zde využit institut domněnky nemocnosti ve smyslu prezumce nemocnosti a nařízená samotka. Jo, takže ty přijdeš prostě takhle do práce, otestuješ se a oni tě pak zavřou do nějaký místnosti. A pozor, jo, toto omezení může trvat nejdéle 72 hodin od podstoupení antigenního testu. To znamená, ty uděláš tenhle ten antigenní test a oni tě na 72 hodin můžou odizolovat někam, dokud se neprokáže, že nejseš nemocnej. A nebo když seš nemocnej, tak pak teda ti bude nařízena dodatečně karanténa a absolvování PCR testu. Jo. Tak takovýhle to je nesmysl. Ano. Příklad. Pojedu, dám dítě do školy a pojedu rychle do práce prostě. V práci musím bejt, nemůžu si jen tak, že jo, odejít. Jo. Teď mi tam otestujou dítě na nějakým tom čínským testu, slušně řečeno, a jeho bude pozitivní. No tak oni ho prostě zavřou do nějaký místnosti a bude tam nejdéle teda 72 hodin, ale bude tam prostě po dobu toho, než se prokáže jako opak, jo. To je úplně zvrácený, jo. A tohleto projednávají v poslanecký sněmovně České republiky a myslí to dokonce vážně. Jo, teda ta pětikoalice, jo. To je opravdu destrukce prostě právního státu, jo, samozřejmě omezování veškerých svobod, jo, absolutně tohle je v rozporu s mezinárodním právem, jo, není to jenom prostě s českou legislativou, s naší listinou a ústavou, ale ono je to v rozporu prostě absolutně ze vším, jo, nechápu, jakým způsobem tohle to můžou dělat, jo, pak je tam samozřejmě problém drobnej v tom, že se tam nakládá s osobníma údajema. Jo. Opět, zase. Kdo bude nakládat s těmadle osobníma údajema? V podstatě každej, koho si ten orgán, jo, ty jednotlivý mini, vypadá jako pošťák, ale zároveň i ten, co roznáší letáky do Kauflandu, jo, a řekne dobrý den, vy jste ten a ten, datum narození, jo, všechno ti jakoby vyklopí, všechny údaje o tobě má, jo, a řekne, no a teď je vám nařízená karanténa, jo, díky, nashledanou, jo, takhle by to mělo vypadat, to no, je úplně zvrácený, výborně, jo, takhle to výborně, no. Samozřejmě stát nemůže fungovat, jo.
To v žádném případě. No, my máme poslední 3 minutky do konce, takže já jenom pro posluchače jednu organizační záležitost. Zítra klasicky od 18 do 19 hodin zprávy Studia Berlín Svobodného rádia, od 19 do 21 potom společné vysílání Studia Berlín se studiem Beta. Budeme se tam samozřejmě tomuto zákonu věnovat nadále podrobněji a já se na to vysílání těším, protože ho budeme určitě rozebírat i z toho, řekněme, politického nebo vnitropolitického hlediska. Jirka tady zmínil SPD, že skutečně, jak si to řekl, že ti udělali radost. Mně samozřejmě také. Já je považuji teď za naprostý, prostě za borce, to, jak se tam proti tomu staví a jak tam proti tomu samozřejmě vystupují a bojují. Takže taktéž to vidím úplně stejně jako ty, Jirko. No, oni jsou jediný v podstatě v poslanecké sněmovně, kteří teď momentálně jako proti tomu bojujou, jo. Ono teda se snaží, ano, tvářit jako opozice, jakože taky jako nejsou úplně nadšený z téhle novely, ale na druhou, nevím, jestli ti tam praská taky. Jo, něco nám tady praská. Co nám praská? Jo, a tváří se, ano, teď momentálně jako taky takový zachránci, ale je potřeba si říct, že ty 2 roky v podstatě tak nás v tom, ano, že udržovalo. Jo, veškerá ta opatření, která pak později i soudy rušily, tak byly taky z jejich půl. Najednou všichni, včetně těch odborníků, jo, různých těch prvních flagrů a já tak se, dále, já tak se najednou... Ono mi to tady opravdu nějakým způsobem